Má první start v pořádku. Koš na jistotu, ale je tam. Vidíme, že proudaři vyběhli. Bčka byly taky hodně na jistotu, ale vypadá, že všechno je dopředu pospojované, takže strojník nám posílá vodu dopředu a tam je obrovský úzel už stroje. A jak vidíte, tento stroj je to prostě klasická dvanáctka, to prostě nerozmotá, to prostě nemá takovou sílu, aby to ty hadice roztáhlo, ale i tak to vypadá, že hadice mají spíš 21 metrů, takže prokaři jsou i s tímto velkým úzlem na začátku na čáře, ale něco se děje, protože voda nám teda vůbec dopředu moc nejde. A vidíte to spíš to je tak, jako když se kropí zahrádka, ale teď už nám jde větší trak do proudnic a podařilo se nám se stíknout v čase 4:51, nebo to bylo 39:03, takže jak jsem říkal,